Po dlouhých letech chátrání jedinečného letenského kolotoče svítá naděje, že se tato chráněná památka v příštím roce znovu roztočí. Sdělil to ředitel Národního technického muzea v Praze pan Karel Xandr. V příštím roce, v roce 2015, zahájí Národní technické muzeum rekonstrukci, na kterou máme již přislíbené finanční prostředky z Ministerstva kultury. Velmi se na to těšíme a věřím, že se to všechno podaří, včetně získání správného počtu kůží na koňské figury, které musí být obnoveny v té původní podobě, tedy s pravými koňskými kůžemi. Ty kůže budou pocházet z normálních jatek, které v České republice jsou. Je třeba si uvědomit, že kůň není žádné chráněné zvíře, že je to ze zákona jateční zvíře, čili je to úplně stejný problém, jako kdybychom získávali kůže z jiného dobytka či z vepřů. Pan ředitel opravil mylnou informaci o původu usní, údajně pocházejících z mongolských koní. Ne, to je špatná informace, nejedná se o žádné speciální koně. Ten kolotoč vznikl 1892 v Praze na Vinohradech, takže už tehdy byly použity výhradně čeští koně různých velikostí. Takže nejednalo se tehdy o nic raritního, o nic vzácného. Bylo to prostě v uvozovkách, jaký kůže měli k dispozici, tak ty použili. Kolotoč nechal postavit majitel Josef Nebeský. Projekt i realizaci zajistil tehdy tesařský mistr Matěj Bílek. Původně stál kolotoč v Královských Vinohradech nedaleko zájezdní hospody na Kravíně. Předpokládá se, že kolotoč byl původně postaven na letní sezonu 1892 či 93. Roku 1894 majitel přemístil kolotoč na Letnou do sousedství stanice první pražské elektrické dráhy i horní stanice lanové dráhy, kde fungoval v letních sezónách ode dne kolaudace v roce 1894 až do 90. let 20. století. Podle velikosti koní na kolotoči se předpokládá, že původně nesloužil pro zábavu jenom dětem, ale i dospělým. Původně na Vinohradech poháněl kolotoč člověk, který pod podlahou před sebou tlačil vzpěru podlahy. Od 13. listopadu 1991 je kolotoč chráněn jako památka. Roku 1994 byl ukraden původní orchestrion i zvon. Roku 2004 koupilo kolotoč Národní technické muzeum. Náklady na obnovu se odhadují na několik milionů. Nákladnou položkou je totiž obnova koní, jejichž kůže musí být vyměněna.